Nova uvádí Robinson Crusoe. Část druhá, Robinson a pátek. Ne. Ne, tam. Tam, tudy. Ne, tudy. Počkej. Ty vzadu, já vpředu. Jo, já vpředu, ty za mnou. Neboj, jdeme. Ne. Počkat, stůj. Počkej, ty, tam. Vovejmavavate toko, poma. Co? He toko, umihivi ty. Ano, teď ty, tam. Tam. Společně. Společně my dva stejně. Tak jdeme. Tady já bydlet. Můj dům. Ty počkat. Nehýbat. Jenom stát. Tady jsem doma. Ne. Takže v tom obydlí já teď žiju. Zkusím to znovu. Hm? Takže připlul jsem sem na lodi. Na lodi, chápeš? Na moři. A zlý člověk mě vzít do člunu. Člun, to je taky loď, ale malá. Já veslovat dál od lodi. Veslovat až sem na ostrov. Najednou déšť, švítr, fú. A celá loď, křáb, bum, úplně rozbitá. Lidé mrtví. Jenom já sám připlout sem na ostrov. S malým psem. Se psem. Pes, to je... Ne, neboj se. Venuše, sám jenom s Venuší. Jenom Venuše a já. To bylo dávno, hodně měsíců.
Jeden den déšť, a znovu bum, bouřka, bum, bum. Všechno rozbité, jen prásk, buch, křak, všechno, i klavír, všechno zničené. Všechno. Vana Manteo Combo! Vante! Ma vate! Roto fana! Matanara tu tuvala go! Vane ti koa vaša... Nebude to tak snadné. Chce to trochu času. Já, Robinson. Vanteo apokompa, Tao. Ano, ještě jednou. Takže já jsem Robinson. Vanteo amapao kai iperu vatsu. Najíme se, Pojď, sedni si. Sedět. Tam. Sedni si. Skvěle. Výborně. Na, jíst. Nete. Ano, jíst. Nestýja, nete o té. Van tam má vo... De toato. To nemůžeš, to... Bože, řekni, čím jsem si tohle zasloužil. Pane, nauč mě trpělivosti. Co to dělá? Co to tam provádí? O! Ne! Tohle nedělal ani můj pes! Člověku je lépe s přítelem. Ve dvou je bolest poloviční. A v nouzi má na blízku pomocníka. A přítele, jak se vůbec jmenuje? Pátek 23. října. Den, kdy jsem mu zachránil život. A je rozhodnuto. Budu mu tak říkat. Pátek.
na paměť tohoto dne. Pátku. Ale Pátku, co pak se sluší tak dlouho spát?
Opatrně. Dej to pryč, ano? Děkuji. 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 Zlehka. Pozor, opatrně. Musíš jen zlehoučka, ano? Podívej. Zkus to. Výborně. Tohle Venuš je můj pes neuměla. Děkuji moc krát, je to moc milé. Děkuji. Já jsem Robinson. Robinson. Správně. A ty? Itawa. Ne. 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 Tvoje jméno je Pátek. Je Pátek. Dobře, Pátek podle toho dne. Aha. Ne. Ano, dal jsem ti jméno podle včerejšího dne. Ne. Ne, dal... Tak. To ne! Nejsme zvířata. Přece nebudeme jíst rukama, ne? Rukama ne. Hele, nůž se drží v pravé ruce. A vidlička v levé ruce. Vidlička, vidíš? A nůž. Tak a teď se dívej. Je to snadné. Matana i peru vatsu. Kelua. Robinson, žádný vatsu. I peru vatsu. Robinson. Uběhlo několik měsíců. Pátkovi se díky Bohu a mojí vytrvalosti podařilo pochytit několik prvních slov mé mateřštiny. Ani v nejmenším jsem nepochyboval o přátelství a oddanosti svého mladého společníka. Pátku! Přines mi kokosový ořech. Je vychlazený? Ano. Dal si ho na noc do řeky? Ano. Výborné. Je to výborné. Pátku, co kdybychom šli rybařit? Rybařit? Ano, totiž v pátek se jí ryby. Já jsem Pátek. Uh-huh.
Pátek a Robinson jíst ryby. Ne, tak jsem to nemyslel. Ne? Já Pátek tak jíst ryby. Ano, Pátek to je tvoje jméno. Jméno. Ale, ano, je to tvoje jméno, ale víš, Pátek je také den. Je to den, kdy se nejí maso. Totiž v Bibli šťastné to prosté duše. Neboť jim náleží království nebeské. Kristua, Temo! Vatani tu nama! Kvento! Skvěle! Dnes jsme udělali kus práce. Pojďme. Hej. Teď je. Hele. Tak. A? Teď chytě takhle. A raz, dva, šup. To zrovna... Jak to, že to... Proč to... Ne! Pátku, ne! To ne, to je kříž. Svatý. Je to kříž. Posvátný kříž. Ježíš. Ježíš zemřel na kříži. Za tebe, za mě, za celý svět. Tohle je kříž. Symbol Boha. Skutečného Boha. Boha? Bůh je všude. Všude? Všude. Bůh je tady a tamhle. Je všude. Je. A hlavně nahoře. Nahoře, v nebi. Bůh je neviditelný. Je to ta nejvyšší moc. Počkej, něco ti ukážu. Ukážu ti Bibli. Tohle je Bible. Svatá kniha. Bible říká, že ukážu ti to později. Můj Bože, odpust mi. Ne! Skončil? Ne! Půjdeme chytit kozla, aby měli stelční společnost, no? Kozla? Ano, kozla. Kozel. Tak pojď. Rychle jdeme. Ty nehybat. Ne. Žádný hluk. Ne kouzelná zbraň. Já chytit kozel. Mantana va tenua, la keturana, va falacus, sola fi, guala, ma natura stifona, ma nela safino, va stuna matinaro, va nama valo culo. Zrnko, obili Pátku, víš, co to je? To nebýt nic. Právě naopak, to je všechno. Z tohoto zrnka může vyrůst 8 výhonků a v každém klasu bude 20 zrnek. Sklízeň dvakrát za rok, chápeš to? Kesku malátaro, tu nová. Pojď, něco ti ukážu. Manana netulo, la feti cura stipinovo. Podívej se. Je to prosté. Počítej. 8 rostlin,
80 zrnech. 8 rostlin po 80 zrnech, dohromady to dělá 8 x 80, 640. 640 zrn, která se v tom nejlepším případě mohou rozrůst na ten stejný počet. 640, to by tedy mělo dělat 409 600 zrn. A 409 600 zrn násobeno 640, takhle to je 640, to nám dělá 260 milionů zrn. 260 milionů krát 640, to bude... Správně. A potom chleba. Ne, neexistuje rostlina, na níž roste chleba. Ano. Kofás, jatobás, babakus, bakabus. Dobrý pro chleba. Ne, poslouchej, tohle je zrno. Naklíčí, vyroste na ní klas, já ho rozdrtím a udělám mouku. Ano, mouka, manio. Ano, ne. Ne, tohle bude chleba. Rozumíš, skutečný chleba. Opravdový chleba, to je posvátné, ano? Je to svátost, Bůh. Od Boha. Dávej pozor. To je Bible. Ano? Poslouchej. Tady to máme. A zatímco jedli, Ježíš... Ježíš? Ano, už jsem ti to říkal, to je Bůh, Boží syn. Ježíš Kristus. Takže Ježíš vzal chléb a rozlomil ho. Rozlomil? Rozlomil. To znamená, rozbil ho. To není přesné. Takhle. Ježíš rozlomil dřevo a řekl... Dřevo? Proč dřevo? Kdo mluví o dřevu? Ty říct, dřevo. Ne, rozlomil chleba. A ne dřevo, chleba. Chleba, ne žádné dřevo. A řekl svým žákům. Žákům? Žák. A to je něco jako, jako druh, něco jako společník, jako ty a já. Řekl svým... To je přítel. Jak chceš. Takže řekl svým přátelům, přijměte jej a sněste, neboť toto je moje tělo. A přátelé snědli Ježíš, jako můj kmen. Ne, myslel to jen symbolicky, všechno je to myšleno symbolicky. Symbolicky a nerozumět. Jsem unavený, půjdu spát, dobrou noc. Dobrou noc i Peru Vacu. Ne, jsem Robinson, kdy mi začne říkat Robinsone, pátku. Ne, já ne pátek, i toho. No, já, mati ne, huta ma, wana, hija ba, hunte ne, huwei ma, nia, hija ma, hija kwa, mata na, mata le, le ma na, ne me la, hui wa. Modlíš se k nebi, tam nahoře je Bůh, je to stejné, rozumíš? Vysvětloval jsem ti to, nahoře, nebe, svaté, je to stejné. Svatý kříž, vidíš ten kříž? Kříž je pro mě to stejné, kříž, ty,
Hajnaná, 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 hajnaná. A moje nebe je stejné, svaté, to je moje nebe stejné. To se píše i v Bibli. Hele, to je Bible, svatá Bible. Týdny pozvolna míjely. Můj společník se stále více zdokonaloval v mojí řeči a trpělivě mi pomáhal s domácími pracemi. Opatrně. Co na to říkáš? Watako kuete kune meloko kue kore. Jsou to ptáci, bojím se. Já nebát. Bojím se, že nám zničí obilí. Já také mohu sníst. Ne, obilí ne, obilí se nejí. Obilí je... Posvátné, ano. Je to naše budoucnost, pátko, budoucnost. Mám nápad. Bůh? Ne, to je strašák, pátku. Co je strašák? Na ptáky, aby se lekli. Já se nebát. Ale ptáci ano, ptáci se strašáka leknou a odletí. Hope. Avandu cum apeu, umana cau pene. Já lepší strašák než ty. Počkat. A je to. Ta, te. Dny ubíhaly ve spravedlivé dělbě práce mezi mnou a mým společníkem. Po večerech jsem ho vyučoval, abych pozvedl jeho ducha a obohatil jeho duši. Šťastní ti, kdož mají upřímné srdce, nebo tě čeká království nebeské. Království nebeské. Chápeš, pátku? Posloucháš mě? Později. Po naší smrti přijde věčné spasení. Království nebeské. No co myslíš? Když u mého lidu zemřít náčelník, jeho duše jít do jaguára, volná, divoká, a běhat po lese. A co ženy a děti? Když zemřít, duše jít do vítr, do vzduch,
tak jako pták. A my tak moci zemřelé duše dýchat. Krásné. Velmi krásné. Ale není to Boží slovo. Zajímalo by mě, zda by se dal odklonit tok řeky, abychom mohli zavlažovat pole. Stálo by nás to méně námahy. Víš co, Pátku? Jdi a přines dvě větší tykve. Kipa, watuma, we! Kotapeo, huastima, huatarasu pumua, guakua, guštreso! Mamata, vanala se kua, na! Ma šesmua, na kuasa, la pavvala, kuama, na! A mwelawa, weda, ma kuam kviknu, muomnut zamuula, šesmua wade! Co se stalo? Ty se zeptat, strašák. Iperu Vatsu mi všechno řekl. Už jsem to pochopil. I když jsem nerozuměl všemu. Mava komantého. Jete? To je brána, Pátku. Udělal jsem ji, abychom se spolu mohli snadněji setkávat. Jdi dovnitř, jdi, pojď. Jdi. Už nemusíš skákat přes plot. Ne. Půjde to?
Lante, te. Uachacha. Kosamela estona ma ne vito vimata mateo uma uma uva uma teo mana una mare no uva la se fa che basa mana uva la kamana bala ma. Kdybychom měli otroky, založili bychom krásnou plantáž. Byli bychom bohatí. Otroky? Ano, takové vězně. Jsou z Afriky, až z druhé strany moře. Pracovali by pro nás. Celý život. Vězni na celý život? Ano. Proč? Nic nám nechybět. V lese, moři, pro nás být všechno. Souhlasím s tebou. Proč bychom se měli unavovat? U nás má člověk jeden den v týdnu právo na odpočinek. Je to dost málo. Otrok taky? To ne. Jenom my lidé. Boží stvoření. Co se děje? Je to tvůj kmen nebo nepřátelé? Když nepřítel mého lidu mi útočit a zabít. Oba dva? Já šípy, ty puška. Co když je to tvůj lid? Co když je to tvůj kmen, pátku? Ne. Je to tvůj kmen? Odejdeš k ním? Ano. Vážně si přeješ vrátit se k ním? Ano. Můj lid je můj lid. Navždy. Takže už ses rozhodl. Quante camalanti! Che squadra ha avuto umana! Beh, tu nomo! Vane che tu ma! Na! Vuolo, vanna! Che qua! Malapa! Ventune moma! Prosim, batku! Giusto! Che qua! Malapa! Va! Che tu ma!
Manta narku. Letuno, imante i peru watsu. Peru watsu? Neodcházej. Ty jsi mi říkal, že přijmout svůj osud. Ale jaký osud? Můj zákon, zákon mého lidu. Jaký zákon? Já, Itawa, zajatý nepřítelem. Pro můj lid to ostuda. Oni tě taky zajmou, ne? Zajmou tě. Tvůj lid tě zabije. Tak odpověz. Hned ho puste. Co se říká? Já říkat, proč ty zabít můj lid? Já ti říkat, nestřílet. A ty Robinson to... Uakamopete, kakapalastur, nemenu. Vždyť oni tě zajali. Zabili by tě, snědli by tě. Můj život. Život pátka. I taua je můj. Já řídit podle zákon mého lidu. Ale ne tady u mě. Já jsem pán tohoto ostrova. A na tomto ostrově platí moje zákony. Ueteo, ukuakapa, katemepeo, takeokao. A taky se tady mluví mým jazykem. Iteo kamape, juvateva kapepenete. Můj jazyk a můj zákon, pátku. Tvůj zákon? Ty zabít tři, aby tak zachránit jednoho pátka. To je tvůj zákon? Nebo tvého boha? To přece byla nezbytná sebeobrana. Nechápu. Tvůj bůh chtít nezabíjet. Ty, Robinson mi to sám říká. Rád bych je nechal naživu. Udělal otroky? Ano, jenomže my každopádně otroky nezabijíme. Nejíme. My jsme civilizovaní. Civilizovaní? Ty chovat lidi jako zvířata, jako kozy. A to má být lepší, než zabít je a sníst? Říkej si, co chceš. Ne. Jeden den Robinson... Jistě pochopit, že zabít a sníst je taky láska. Láska? Ano, uctívat v hlavě duši, moc, sílu, nepřítel nebo rodiny. Lepší, než zavřít jako zvířata nebo svou rodinu nechat v zemi schnít. Pak... Co? Pak navždy my dva moci žít společně. Nesouhlasím s tím, že jíte lidi. Slyšíš mě, pátku? Jenom si ti, jdi si a sněz si ty svoje mrtvoly. Běž! Thank you.
Iperuvacu. Iperuvacu! Jsi to ty? Pátku. Jsi to ty? Čekal jsem na tebe. Já. Robinson. Čekal jsem na tebe. Omlouvám se za to, co jsem ti řekl. Te uopo, o te muopo, como ta vetura. Gangrena, pátku. Říká se tomu gangrena. Otrava je v celé ruce. A brzy bude v celém těle. Všude. A pak zemřu. Ne, ty nezemřít. Radši ztratím ruku než život. Teď mi musíš pomoct, pátku. Všechno je popsáno v té knize. Vidíš? Jestli ne, je konec. S Bohem, Robinsone. Udělej to. Rychle.
que esquino duro, manta camemi, watana me. Ué. Jsi to ty? Ano. Jsi to opravdu ty? Ano. Uřízl jsi mi ruku. Nic necítím. Ne. Já ruku neřezat. Neměl jsi odvahu. Já měl odvahu, jenomže můj lid toto nedělá. Nechá je umřít? Ne. Uzdravit. To nejde, pátku. To nejde. Hej, umbatra! Ma, ma, hoska maniho! Kusinu nina! Uma, lamo, nekua, la, hoa! Nio, la, esko, noa, boa, soa, da, medio, mosko, la, u, numino, me, omea, no, ha, hallo, no, pas, oma, onerte, qua, Mantama, mata, keretu, keretu, osoni. Maskituna, olo. Ty věříš, že mě uzdravíš? Ano. Bohové, mi pomoct. Už se blíží čas, se sklizně. Ne, ty muset hodně spát. Hm? Tak osejeme pole. Celé pole. Vyroste zlaté obilí, které se bude vlnit ve větru. Ano, ano, já to znát. A ty, bude potřeba. Ty jít spát. Kdybys mi tak rozuměl, pátku. Já rozumět. 8 klasů, 40 zrn. Já vím, já vím. Děkuji ti, pátku. Za vše. Komanto, vakampa te hie. Děkuji i tvým bohům. Řekni, kdybych zemřel, snědl bys mě? Ano. Rozumím. Izabela tohle milovala. Je to létající drak. Proč létající drak? No, protože je to drak, který létá ve vzduchu jako pták. Chápu. A co je to drak? Taková příšera, co žije v jeskyni. Hodná? Ne, to ne. Je strašně zlá, nahání lidem hrůzu a někdy je taky jí. Tak proč ty ho dělat? Poslyš, už jsem unavený. Podrž ho. Aha. Já mám létající drak. Na drak. Robinson. Robinson!
Vidíš? Hraju i levou rukou. Je zdravá. Ještě. Ale pozor. To být silné. Neboj se. Jsem zvyklý ve svém věku. To být dar od Bohu. Tak mluvit s Bohy. Mm-hmm. Ano. Mi přijít tady na zem a neznat zlo. To je pozemský ráj. Nejdřív bohové stvořit zem a pak padat z nebe voda. Fú, hodně. Potopa. Moc lidí zemřít. Ale moji předkové vylézt na vysoký strom. Noe? A pak slézt, stát se prorokem a najít tohle. Já vím. Ty vědět? Tak ty být prorok. Každý člověk být prorok. Nekekeke korirahe, paravaratun korirahe, paravaratun korirahe, nekekeke korirahe, nekekeke korirahe. Ale ne, tancuje nemožně. Naopak je nadaný, tančí moc dobře. Takhle se přece netančí menuet. To není menuet, na světě jsou i jiné tance. A navíc je ošklivý. Je černý. Není černý, ale snědý. A být snědý není nic špatného. A být černý taky ne. Kromě toho říká nesmysly. Vůbec ne. Mluví se svými předky, kteří vylezli na stromy kvůli potopě. A taky mluví s jaguáry. Mluví s jaguáry? Samozřejmě. A taky s proroky svého lidu. Člověk musí nejdřív hodně hledat a učit se, než začne soudit. Chápeš? Izabelo? Ne ke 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 ke
Paravatum korirahe, nekekeke korirahe, nekekeke korirahe, paravatum korirahe, paravatum korirahe. Nekekeke korirahe, nekekeke korirahe, paravatum korirahe, paravatum korirahe, nekekeke korirahe, nekekeke korirahe. Numa. Víš co? Co? Mluvil jsem s tvými bohy. A já mluvil s tvými bohy, Robinzo. Thank you.
Ale to není možné. Ty, to podívat. To není možné. Podívat. Tady. Já tobě nelhat. Ještě, že jsi nelhal. Ty jsi nelhal, jen se ti to zdálo. Není divu po takové noci. Ne. Ma kami neo. Mam com impero, mam mente. Ne tu sao. La canto. No. Halo! Halo! Podívej. Co se tady dělo? Budeme muset začít od začátku. Tu ne. Uantava. Kozel. Kozel chránit kozy. To je krev. Jedna koza scházet. No, no, tři. Ano. Pátku. Člověk ukrývat v lese. Monte. Kapa, hité, hepeko, péten, kupo. Démon, démon. Ne, to není démon. Asi to bylo jenom divoké prase. Ne, to být zlý duch. Žádní zlí duchové neexistují. Musíme ho vyléčit. A proč? On chtít nás zabít. Tak my zabít jeho. Až později, jestli ho chceme zabít, musíme vědět proč. Jsme přece lidé. Ne, on nebýt člověk. Dobře, jdi radši dát kousek stran. Kdo jste? Dones trochu vody, pátku. Vaše jméno? Jak se jmenujete? To ta samota dělá z lidí ubohá zvířata. Ale jeho duše žije. Ne, on nemít duši. Pátku. Dnes radši zůstaň se mnou uvnitř. Ne, já nemít strach. Ale společně se mu s nás ubráníme. Ne.
Co ty dělat? Chci ho vyléčit, to je spalmy. Proti infekci, je to tak? Ne, to je na já, na dobrý spánek. Ty přivonět. To je palma, ne na já. Nic mě to sám učil. Já ti vysvětlovat, pak si ubinu mu u raka. Asi jsem zapomněl. Kdybych já zapomněl, ty dávno mrtvý, ty umět psát. Nemám na to čas. Ale mít čas udělat létajícího draka. To byla neděle. Sam si můžu aspoň v neděli odpočinout. No, jo. Co mám s tebou dělat? Uvanteo komomo vantio, peo o kompeti. Pátku, je to člověk. Kuvante kom vava komuti. Ale Bůh přece říká, miluj bližního svého. Ježíš zemřel na kříži, aby vykoupil všechny hříšníky. Tady. Tak. Pejte, pejte. Viděl jsi to? On plakal. Když člověk cítí smutek, dá se zachránit. Stane se člověkem, když bude jako člověk vypadat. Nebojte se. Kdo jste? Robinson. Robinson Crusoe. Robinson. Crusoe. A vy, kdo jste? Jak se jmenujete? Vy si nevzpomínáte. Ne, to ne, to nikdy. Nemějte strach. Co to litování? Ne, nechápu, proč se bojíte. Protože. Co se děje? Nic jsem neudělal. Nemějte strach. Já jsem váš přítel. Ano, jistě. Přítel. Dobrá. Co se vám stalo? Naši lodi se v bouři zlomil hlavní stěžeň. Ztratili jsme směr a roztřištili se o útes. Byli tam divoši. Já utekl jsem do lesa. A ostatní? Ostatní.
Zajatí. Mrtví. Sežraní. Nikdo nepřežil. Nikdo? Žil jsem jako zvěř. Hladový. Už je to dávno. Nevím kdy. Jednoho dne se přede mnou objevil divoch, takový jako je on. Zabil jste ho. A potom snědl. Viděl jsem, že má člun. Vzal jsem si ho a pádloval. Ale nevěděl jsem kam. Já také mít člun. Dát ho tobě a ty odjet. Ne, ne, prosím vás, to už nikdy. Už nikdy! Náš nový společník se brzy zotavil, na těle i na duchu. Jmenoval se Miguel Gilberto. Byl pozorný, pracovitý, poslušný a neodmítnul žádnou práci, o kterou jsem mu požádal. Jenom jeho hřívy jsme se nesměli dotknout. Keke one tuma, ne keke wata ma pavala, ne tuma na buta, ma wa mami. Onem, rychle, pojďte! Můj bože, už jsem v to přestal doufat. Co se děje? Jako mají vlajku. Co na tom záleží? Počkat. Bude to anglická loď. Co hledá v těchto končinách? Jistě. Anglická loď bez vlajky. Vy myslíte, že jsou to piráti? Uvidíme. Straně je břeh příliš vysoký. Věděl jsem, že přirazí tady. Co to dělají? Vypadá to... Na vzpouru. Podívejte. Důstojníci byli zajati. Ty dva jdou určitě hledat pitnou vodu a něco k jídlu. Pak odplují a zajat se tu nechají. Budeme je zpátkem sledovat. Nemůžeme potřebovat, aby nás tu objevili. A už vůbec ne naše obydlí v lese. Jdeme za nimi, vy zůstaňte tady. Dokud se nevrátíme, nikam nechoďte. Dobře. Dobře, zdá se, že jsme měli štěstí. Co říkáš? Určitě. Hezky doplníme zásoby. Myslím, že dostaneme pochvalu. Jasně.
Podívej, kolik jich tu je. Jo, a vypadají zralé. Co to tam je, vidíš to? Co to může být? Odhoďte zbraně. Tady jsem pánem já. Migeli. On, tamhle. Tomu nerozumím. Zajaci jsou stále spoutaní a on je tam s nimi, proč? Ne. Půjdu sám, ty tu zůstaň. Budeš mě krýt. Pojďte! Proč jste tady? Jenom klid. Nebojte se. Nechal jsem je svázané. Zatím. Chtěli se být. Kde je Pátek? Mrtvý. Zabili ho ti dva. Pro jistotu prohledejte les. Kdo vlastně jste? Vzpomínáš si k čertu s pánem Bohem? Ty máš tu drzost ptát se do sen. K čertu s pánem Bohem? Ale to není možné. Ano, je to možné. Druhý důstojník ze Santa Luči. Jediný zlodí, kdo přežil, pane guvernére, tohoto ostrova. Myslel jsi, že ti dovolím vrátit se domů s tímhle? S tímhle jasným důkazem proti nám, že se nechám vláčet před námořní soud, abych nakonec stejně vysel? Vůbec jsem vás nepoznal. Jednoho dne by ti to došlo. Všechno jsem vám odpustil. Odpustil? Tak už dost. Robinson je mrtvý a hotovo. Jenom zemře o něco později, než jsem předvídal. Zastřel ho! Tak už ho konečně zastřel, ty neřádej jeden, na co čekáš? Všechny pozabíjet. Kdo jste? Richard Walter Edwick. Kapitán Černého prince. Tohle je můj první důstojník. Jonathan Ringler. Moc mě těší. Chtěli nás zabít všechny do jednoho. Pane, my všichni tady vám vděčíme za naše životy. Povězte mi, co mohu na oplátku udělat já pro vás. Vzít mě na palubu a dovést do země, odkud pocházím. Velice rád. Jen co uklidníme vzpouru na lodi. Pochopitelně i mého přítele. Máte moje slovo. Nemůžeme vám nějak pomoct? Možná by vám dva muži navíc přišli vhod.
Dobít zpět naši loď je pro mě a mé důstojníky otázka cti. Rozumím. Chceme je překvapit nepřipravené. A hned jak budeme mít loď ve svých rukou... Nechám dvakrát vystřelit z děla. Hodně štěstí, pánové. Co když oni nevyhrát? Ne. Zvítězí, vím to. A co když oni odjet? Bez tebe a mě? Proč? Protože ten náčelník nemít rád Itaua. Ne. Kapitán mi dal své slovo. A já? On nic říct mě. Já tady zůstat sám. Ne, to nikdy. Proč ne? Ty tady zůstat se mnou? Ne, ty pojdeš se mnou do mé vlasti. Mezi tvůj lid? Ne. Jestli ty moc odjet, raději odjet sám. Jsi můj přítel, Pátku. Můj bratr, můj syn. Svého syna bych nikdy neopustil. Ale u tvůj lid, já být syn nebo otrok? Ne, ty budeš můj syn, všem to řeknu. A oni ti věřit, že ty jim nelhat? Pátek se bát. Nemáš se čeho bát. Uvidíš, konečně poznáš všechny zázraky civilizace, všechny ty úžasné stroje, nádherné paláce, nádherné domy, kostely, nádherné ženy, obrazy, hudbu, vzdělanost a filozofii. V mojí zemi budeš, Pátku, pan Pátek. Pokud to bude třeba, naučím je i po zlém, aby tě milovali a respektovali. Takže tady už nikdy nedělat chleba? Už ne, ale opravdový chléb ochutnáš u mě. V mé zemi. Společně s Pátkem jsme opustili ostrov 18. dubna 1759, jak ukazoval kalendář na anglické lodi, tudíž 15 let, den po dni od mého tragického ztroskotání na tomto pobřeží. Uplynulo několik týdnů, než jsem mohl spatřit svoji domovinu a jak jsem doufal i svoje přátele. Ach, Izabela. Co se stalo s Izabelou? Znovu jsem začal věřit v toto toužebně očekávané setkání. Hněte sebou! Hněte sebou! Během mé nepřítomnosti počet otroků na plantážích mnohokrát vzrostl. Pátka tato skutečnost velmi pobuřovala a mě nezbylo, než s ním souhlasit. Ze všeho nejdříve jsem se vypravil k domu ubohého kapitána Rodrigueze, abych našel Izabelu, jejímž jsem byl poručníkem. Nikdo zde však o této mladé dívce neslyšel. Hledal jsem dál, obrnil jsem se trpělivostí. Nakonec jsem navštívil bývalého dozorce Alfreda, který se tvářil, že mě vůbec nezná. Jasně jsem vám řekl, že vás neznám. I hned opustíte tento dům. Co je s Izabelou? Žádná Izabela tu není. Tady jsem pánem já. Naposledy vám přikazuji, odejděte. Po všech těch letech jsem se vydal získat zpět svůj majetek. Možná se mi podaří zjistit, co se stalo s Izabelou. Třeba mi nechala nějaký vzkaz. Nepřestával jsem doufat. Je tu někdo?
Ano, kdo jste? Jsem Robinson. Tohle je můj dům. Já... To jsi ty, Melanie. Ah, ano, pane Robinsone, poznávám váš hlas. Co se stalo, Melanie? Kde je Izabela? Od Melanie jsem se dozvěděl, že Izabela odešla ráno do přístavu v San Luis, aby si tam vyzkoušela nové šaty. Izabelo, ty jsi Izabela? Ano. Já jsem Robinson. Robinson Crusoe. Ne, Robinson je mrtvý. Mrtvý? Vypadal jako mrtvola. Robinson. Můj přítel Robinson. Pátku, pomoz mi. Pomoz mi, Pátku. To je Izabela. Takhle ne, Pátku, není to pytel Brambor, je to mladá dáma, opatrně, opatrně, vem jí do náruče. To je Izabela, pojďme. Tak, to jsou moje hodiny, ty mě neopustili. Počkat, něco tu pro tebe mám, Izabelo. Musím ti něco vrátit. Tady. Izabelo? Tomáš! Tomáš! Pojď sem! Tomáš! Tomáš! Pusmě, ty špinavče! Nech mě na pokoji! Nic to není. Jenom malé škrábnutí. Pátek toho ví o medicíně mnohem víc než my. Možná, ale teď jsem tu doktorem já. Honem horkou vodu. Melanie, horkou vodu. Děkuji, Izabel. Povídali jsme si s Izabelou o spoustě věcí. Nabádala mě, abych svá dobrodružství sepsal. Ale situace byla příliš vážná po té, co byl Pátek napaden. Tohle je tedy ten civilizovaný svět, který jsem před ním tak vychvaloval. Maniok lepší než obilí. Ne. Co to je? Podívám se. Vidíme! Vidíte? To je on Robinson! Co má toho divoka? Je to blázen! Žádal, abychom propustili na čelo! Zmizte odsud! Zmizte odsud! Je s tím svým divochem! Víte vůbec, kdo já jsem? Pro nás! Nejste nikdo! Já tvrdím, že otroctví je hanebnost! To je nesmysl, kde jsi to slyšel? Všichni lidé jsou si rovni! Vidíte? To je ten divo! Smrdí vaku! Za mnou! Všichni za mnou! Odpalte to! Zapalte to! Pozdě, Robinsone! Teď jsem tady pánem já! Nikdy ti nevrátím Izabelino dědictví! Uvato! Pátku! Robinsone! Pátku! Rychle, pospěšte si! Po této nepokojné tragické noci jsem ztratil veškerou víru v tuto jihoamerickou kolonii, kde stále převládalo zastaralé myšlení. Pátek s Izabelou mě doprovázeli do Evropy, kde lidé hlásali uvolněnější názory. Jen Melanie chtěla své dny dožít mezi svými.
podívej. Řekni, není to nádhera? Ano. Promiňte, můžu si jeden vzít? Vemte si. Prosím, jsi hodná. Co myslíš, jak dlouho ještě poplujeme? Robinson. Ano. My, co dělat v Evropě, když tam lidé taky být zlí jako tady? Neměj strach. Však nás dva už něco napadne. Myšlenka je jak zrnko obilí. Vzpomínáš si, Pátku? Zrnko nakličí a vyrostou z něj další rostlinky, které dají další zrna, až jich nakonec bude víc než 400 tisíc. A s myšlenkami je to stejné. Na co myslíš? Co tam budeme dělat? Budeme bojovat do posledního zrnka. Aha. Viděla jste to, drahá, nebo to pohoří? Z toho nekouká nic dobré. Taková ostuda. Tak už nám to začíná. V českém znění hráli Petr Oliva, Michal Michálek, Hořivoj Navrátil, Libor Hruška, Bohuslav Kalva, Martin Stránský, Bohdan Tůma, Jana Drbohlavová, Pavla Musilová, Tereza Hrubá, Martin Sláma, Aleš Zbořil, Petr Jančařík, Bedřich Vítisk, Zdeněk Junák, Ladislav Běhůnek, Jana Musilová, Daria Hrubá a další. Na českém znění spolupracovali překlad Martina Neumannová, produkce Jitka Kočíková, zvuk Michal Kočík, dialogy a režie Pavla Horňáková. Českou verzi pořadu v roce 2004 ve studiu Maja vyrobila AQS akciová společnost.